dětem za trpělivost, kterou měli s přípravou toho dnešního dopoledne. A na závěr ještě bych teda ráda samozřejmě vám popřála krásné svátky, klidné, pohodové svátky, být do sílu a celý rok 2018 hlavně plný zdraví, abychom se za rok, kterou zase společně všichni sešli teď s těmi našimi diváky, už o rok starší a nebudou teda členy naší školy. Ale přesně jenom prosím vás, my tady máme jednu oblíbenou písničku od Pedagogice Vánoční, a to bychom byli na závěr, tedy ty mi všichni tam budou ještě ten. Ano, dávají.